Čau lidi, já jsem Martin a vítám vás u pravidelného pátečního delivery. Adam je dneska bohužel pryč, takže ho zastoupím já a představíme si, co nám tenhle ten týden přišlo. Takže jako první, tady máme tyhle ty dunky, které máme v podstatě od začátku týdne online a od dneška i in-store. Jsou to vlastně retro dunky, původní vydání, byly vydané příležitosti vlastně výhry vysoké školy v jejich lize v Americe. Mají přídomek Syracusa, což je podle toho týmu. Tohle je v podstatě další teda release té původní kolorveje a už je můžete najít teda in-store, vyzkoušet, přijít. Dále tady máme od včerejška in-store i jenom in-store Nike Air Max Flyknit. V podstatě máme tři pánský provedení, dvě dámský provedení. Je to odlehčená verze klasické jedničky, takže určitě si myslím, že je na léto ideální pohodlná bota. Přijďte taky vyzkoušet. Dále od začátku týdne máme online vlastně voltovou kolekci od Vansu, což je v podstatě top tier této značky. Příští týden vyjde video, kde vám vysvětlíme víc, co a jak. Samozřejmě určitě to zčekněte, budou tam všechny podrobné informace. Máme pět provedení dohromady, měly by přijít další, ale více dozvíte. Zároveň bude i soutěž na Facebooku, takže určitě doporučuji čekovat. Jako další tady máme Adidas. Tenhle týden nám přišel tenhle ten tubular pack, což je vlastně v Prime Knitu celá dělaná bota. Jsou to klasický tubulary, ale ten svršek, jak jsem říkal, je z Prime Knitu. Teďko ideální do tohletoho počasí. Máme v podstatě čtyři různé verze, tuhle kolorovej a ještě jednu těle těch nov. Potom máme dámský Defianty, takhle v týhletý tomhletom provedení. A potom máme poslední Doomy, který se podobají konzorcium releaseu barevně. Samozřejmě je to pořád to samý Prime Knit, stejná verze té boty. Myslím si, že ideální, takže už se můžete přijít vyzkoušet a případně pořídit. A jako poslední věc, co tady máme od Nike, taková perla nakonec, jsou to tyhle ty Solarsofty Zigzag Woven, je to v podstatě quickstrikeová bota. Jak se můžete všimnout, je to pantofle slash sandále, takže pro čecháčky s ponožkama si myslím, že super věc právě teďko. Samozřejmě není to pro každýho, kdo bude chtít, tak ocení, kdo ne, tak ať si toho nevšímá. Budou online, pouze online, ode dneška vlastně, takže se můžete podívat, případně nakoupit. A to je ode mě dneska všechno, příští týden se vás zase ujme Adam a mějte se hezky. Čau.